neudržím balanc. Ale udržíš. Neudržím. Ona se mi pohne ještě určitě. Šup, nebuď srágora. Jo, ne, to já nezvládnu. Jak se klepe, co? Protože neudržím balanc. Ale udržíš, tak si dej ty nohy takhle nějak jakoby do strany. Jak? By z ní sklouzla? No jako takhle, že jo? Že? Jako třeba když takhle jako. Takhle, no to mi přijde možná ještě horší. No, tak já nevím, no. Už nejhorším spadneš, máš helmu. Já se nenarovnám. A je to úplně jedno. Teď se mnou někam odejde. Musím vyčkat na správný okamžik. To nejde. Jo, stojím. No narovnej se, ale. No vidíš.